Lidi, já vás zdravím u dalšího videa a tentokrát nakupovací. Víte, že já nekupuju nedělám ty videa nakupovací o šatech, šminkách a tak, že já je dělám zase trošku jinak. Ale dneska jsem teda byla nakupovat. Já jako chodím nakupovat normálně, ale dneska jsem koupila takové věci, které jakoby normálně nekupuju. Nebo no prostě nekupuju. Ale hlavně proto, je to teda blbý, ale proto, že jsem pěkně zprasená. Já neumím držet diety, neumím cvičit, nic. No, mimochodem za mnou je Orbitrek, ale ten tu jen tak prostě stojí už ne, 2 roky. Takže, že vlastně co nejezdím na kole, tak jsem se tak zprasila. Jenže zase mám utržený ten meniskus, tak mi to na tom kole nějak nejde. A hlavně nějak mi to nebaví, nemám motivaci. Blá, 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 prostě znáte to. A jako ten můj pupek, ty ruce, to je neštěstí, mám malou hlavu, velký tělo, no hrůza, hrůza. Takže jsem se rozhodla, že si koupím nějaké věci, ale nevím, co s nima budu dělat, protože vlastně i tyhle věci už tady mám a používám je jako hodně málo. No a tak jsem je koupila. Takže vám je ukážu. Takže to první je couscous. Ten mám teda ráda. A zrovna zítra se ho budu dělat s kuřecím masíčkem. Ten už jsme určitě u Evíka v kuchyni taky vařili, ale klidně ho můžeme natočit znova. Takže kuskus, ten mám ráda. A ten jako, ten určitě sdělám, takže to zase úplná jakoby koupě špatná není. Pak jsem chtěla zkusit himalajskou hrubou sůl. Ta není tak škodlivá, jakoby ta bílá, ta normální. Když co dneska není škodlivý, že? Dneska na se myslí, že mám asi ňaninko. A ještě jsem chtěla říct, proč ňaninko, protože ona vždycky chodí a jo, takže vlastně od té doby má to, ty malinký kapsičky jsou ňaňo. Pak jsem si koupila guči. To je dobrý, když to dáte třeba do čaje, ale už to tu mám, jakoby tenkrát jsem tam pytlík měla dlouho, takže už jsem ho vyhodila, takže už jsem to tu měla dlouho, ale koupila jsem teda novej. A myslím si, že to budu mít zase dlouho. No, tak možná někdy do čaje. To je blbý, že se to nedá dávat do kafe, no. To by asi nebylo dobré. Takže, ovesné vločky. Dávám ale do polívky, to jsem koupila jen tak. Jakoby, jinak je jako ovesné vločky ne. Já celkově, teď to znáte, tu zdravou výživu. No, ale tak, ještě jsem koupila. Sezamový semínko. Liněný semínko. Já jsem právě někde něco četla, že je dobrý. Nějaký něco na hubnutí, nějaký koktejl. A chia semínka. Ale ty jsou dobrý. Ty občas si dávám do jogurtu. Když si koupím bílej jogurt, že já zase, to už taky víte, já jim jenom sladký bílej. Takže, když si to tam takhle dáte, ono to tam jako nabobtná, jestli to vidíte. Kdo to nezná, jinak to určitě znáte. A to mi teda chutná. To je jako, to je fakt dobrý. Chroupe, ale není to tvrdý. Nemá to žádnou. Mně to přijde, jak když jim takový ty zrnička z kiwi. To mi chutná. No, že když jsem já měla na prostě kiwi. S tou mojí zdravou výživou. No nic, ale tohle je dobrý. No a došly mi stíny, tak jsem se musela koupit stíny. Používám tyhle ty Miss Sporty, stojí 50 korun. 101 a 107. A jsem tam vidět. Jo, tak to teda. A měli v akci pastičku. Jde na ty moje žluťáky si myslím, že nepomůže žádná pasta. To musela být nějaká ze žíravinou. A hlavně, když jsme u těch zubů, tak víte, co jsem zjistila? Jak mi vytrhli moutrák. Tady. Tak se mi normálně rozjíždí ty dva zuby. Vidíte to? Ta mezera jsem tu nikdy neměla. Ale zase, z druhé strany musím to brát pozitivně. Takhle to měla i Madonna. A myslím, že Kate Moss. Nebo Heidi Klum, ne, Kate Moss. Takže já budu za chvíli jak Madonna nebo Kate Moss. Aha. A odlakovač mi došel, protože mám krásně nalakované nehty. Jako, nevím, to dělalo nějaký dítě. Dítě mi to nedělalo, původně jsem chtěla zalhat, že mi to dělala třeba neteř. A kdo mi zná, tak ví, že neteř už mám velkou.
Takže tohle byla taková zkouška jenom laků, takže jsem to tam tenkrát, že se to hned odlakuju, no jenže mi došel odlakovač. Takže jsem to měla, takže se to budu odlakovávat až třeba zítra. Takže nakupovací video, já jsem vám neřekla ani, ale k tomu asi se něco. Tohle, já jsem byla u Ťamanu, jo. Tohle bylo asi 13 korun, tohle asi 7 a tohle asi 12, vločky 11, ta sůl asi 10, kus 30. Ty vločky taky a ta goča gojádu asi 30 korun. Takže to bylo nakupovací video. Já doufám, že se trošku nakopnu a že zkusím. Někde na Facebooku byl takovej nějaký lektvar z těch čia semínek právě. Jo, to chci zkusit. A aspoň 5 kilo. Aspoň 5 kilo. A když se kouknu na fotky z varu před 2 lety. Hele, to bylo masakr. Tohle jsem vůbec neměla. Tohle lelok, když takhle udělám, tak to je strašné. Tohle jsem taky neměla. A břicho vám ukazovat nemusím, protože to je 6. měsíc těhotenství. Ale jako bez srandy. Takže jsem taková jako z toho nešťastná, ale právě obdivuju holky, co s tím dokážou něco dělat. Takže uvidíme. Uvidíme, na váhu nelezu radši, ale tak budu se snažit nejíst večer, protože to mi chutná nejvíc. A tu hubu trošku, ty ruce a to břicho a tu prdel a no, takže všechno. No nic. Tak já si jdu dojíst ten jogurt a doufám, že jako do večera, než půjdu spát, že neumřu hlady, protože to je soumuka potom večer. A ještě já dělám to, že když teda mám hlad, třeba v 7, 6, 7, tak já už řeknu, už nebudu jíst. No tak pak se jdu najíst 10, 11, jo. A hlavně nemám pohyb. To je právě špatný, když tuhle jsem byla pěšky dnes. A tuhle včera jsem byla pěšky, jsme šli na pivko, já si dávám kafe a Sprite. Úžasnýma lidičkama a to vám chci natočit video, aby jsem dostala úžasný dárek. A holky, od takovýho kusana. Takže se pak podívejte určitě na to video. A fakt jako mám radost, jde mi to tady furt. Už asi po čtvrtý nebo po pátý furt mi jede to CDčko dokola, mám ho v počítači. A takže zkusím natočit takový videíčko o tom dárku mým. A snad se vám bude líbit, takže jestli se vám tohle video líbilo, odebírejte, lajkujte, sdílejte, když to znáte, komentujte, mějte se krásně a u dalšího videa se na vás budu těšit. Čau, čau.